Hezký den, zdravím vás ze svého dlouhodobého půstu na vodě. Dnes je to 15. den. Dnes je 8. října 2020. A mám takovou ambici, nebo možná bych řekla dávný sen, který je už někdy z puberty, kdy jsem četla o Kristu, který se postil 40 dní na poušti a odolával svodům ďábla, že ráda bych držela tento půst 40 dní. Uvidíme, co mi bude dovoleno, kam mě to povede. Samozřejmě, že kdyby to nešlo, tak půst ukončím. Rozhodně to není žádná soutěž s nikým jiným, ani sama se sebou. A abych se vám představila, já se jmenuji Věra Stádníková a jsem jogínka a průvodkyně půstem. Více o mě si můžete přečíst na mém webu www.verastadnikova.cz. A nejenom, že přecvičuju jogu a provádím lidi půstem například osobně na postních víkendech, to jsou živé akce, ale také i třeba online prostřednictvím e-mailu, Skypeu a podobně, když drží třeba dlouhodobé půsty a jsou doma. A teď se tady procházím po naší zahradě. Už jsem trošku fyzicky slabší, takže samozřejmě, že jako běžně fyzicky funguju, pracuju, ale na nějaké velké výkony už to není. Takže se tady procházím a rozhodla jsem se, že vám natočím krátké video o tady tom půstu, protože mi docela dost lidí píše, jak se mám, jak to jde a tak. A možná i také o motivaci, která mě vede k tomu držet vůbec půsty a rozhodnout se pro 40-denní půst, protože samozřejmě zaznamenávám takové reakce, že je to hazardování se zdravím, nebo že jsem se už úplně zbláznila. Což samozřejmě chápu a jestli si to někdo myslí, tak prostě vychází ze svého přesvědčení. A možná změní názor, když řeknu to, co řeknu, anebo taky ne. A je to v pořádku. A dneska mám tady 15. den půstu. Cítím se dobře. V podstatě tenhle půst je úplně jiný, než byl jakýkoliv jiný půst, který jsem doteď držela. Tak jak to vždycky s těmi půsty je, obvykle je každý úplně jiný. Například, když jsem před 2 lety držela 30-denní půst, tak v podstatě prvních 14 dní jsem byla velmi energická, hodně jsem i fyzicky pracovala, ani jsem neměla pocit, že půst držím, až potom začaly trošku třeba výkyvy energie. A teď je to jiné, teď vlastně v podstatě do 9. dne jsem měla pocit trošku jakoby těžkosti, měla jsem pocit, že mi trochu bolí žaludek. Nevěděla jsem úplně proč, takový zvláštní, protože sliznice žaludku se vlastně začíná obnovovat už první týden při půstu, takže nějaká obnova velká probíhala. A pak je zvláštní ještě to, že moc se mi nechce pít. A třeba při 21-denním půstu, který jsem držela v roce 2014, tak jsem vypila třeba i někdy 7 litrů vody denně. Psala jsem si zápisky, takže to vím přesně. A tento půst jsem vyzkoušela, dneska je tady čtvrtek, a toto pondělí jsem vlastně měla den a půl suchého půstu. To znamená, že jsem vůbec nepila a bylo mi velice dobře. V podstatě akorát nad ránem mě asi tak půl hodinky docela intenzivně bolely ledviny. Nicméně pokud znáte teorii půstu nebo informace o půstu například od pana Filonova, tak víte, že krátkodobá bolest vlastně ukazuje na to, že se tam děje nějaká intenzivní oprava. Takže jsem za to moc ráda a taky to tak vnitřně cítím, že se mým ledvinám ulevilo a že se prostě nějakým způsobem potřebovaly opravit a to se stalo. A jinak v podstatě piju tak možná půl litru, maximálně litr denně. A jak mi bylo
těch prvních dní tak trošku jakoby těžce, tak potom od té doby se to zlepšuje, zlepšuje a zlepšuje. A dneska je 15. den a řekla bych, že kromě toho tedy, že nejsem tak fyzicky schopná, jakoby když udělám nějaký, třeba jdu tady do kopce a tak, tak se samozřejmě zadýchávám a jsem z toho unavená, ale jinak mentálně to je úplně na jedničku. A co se týče takových těch běžných prací, tak funguji úplně normálně. A v podstatě lidi, se kterými se setkávám a nevědí, že držím půst, tak si toho vůbec nevšimnou. Takže to je takový průběh krátký k tomuto půstu. A ještě bych vám chtěla říct něco k motivaci. Je mi jasný, že spousta lidí si říká, že to je hazard se zdravím, že a tak dále a tak dále. Prostě jestli to není anorexie, jsem taky slyšela, nebo jestli to není bulimie, nebo jestli nejsem nějak strašně nemocná. No víte, já když jsem držela první půst na vodě, což bylo v březnu 2012, tak jsem taky nebyla nemocná, taky mi nic nebylo a jediné, co jsem chtěla, tak byla touha očistit moje tělo. Protože jsem předtím vyzkoušela urinoterapii a zjistila jsem, jak je moje tělo zahleněné. A když jsem tohleto zjistila, tak jsem věděla, že to, co potřebuju, tak je absolutní očista, což je půst na vodě. Takže jsem se do toho vrhla. A mimo jiné teda tady ten zážitek popisuju ve svém e-booku zdarma, který si můžete stáhnout na mém webu o blahodárných účincích půstu. A to je ten, že když jsem vlastně ten první půst držela, tak jsem zažila takové situace, že jsem byla úplně v klidu sama se sebou a tehdy jsem mýmu šéfovi v práci dokázala klidným a laskavým způsobem odříct něco, co po mně neprávem chtěl. A to si mu nikdo do té doby nedovolil. A všichni z toho, nebo kolegyně dvě, které se mnou byly v trubu v kanceláři, tak z toho byly úplně jako páv, že tyjo, ty jsi mu to řekla a takhle. A on vlastně jenom tak jako zamrkal a vlastně odešel. A bylo to vyřešené. A do té doby tak občas tu práci takhle chtěl po dalších lidech a všichni věděli, že rozdává vlastně svoji práci a pak ji zase jako sbírá a pak ji samozřejmě na poradách prezentuje za svoji. No a všichni jako remceli a nechtěli to dělat, nicméně si mu nedovolili nic říct. A takže byla dusná atmosféra a pomlouvali jsme ho za zády. A to bylo všechno a vlastně se ty vztahy zhoršovaly. No a já jsem při tom půstu zažila tohle. Že jsem mu vlastně s klidným a čistým hlasem úplně vědomně řekla, že je to jeho práce a že mu přece nebudu zasahovat do jeho kompetence. Bylo to úplně čistý, nemohl se urazit. A já, když jsem vlastně viděla, co jsem byla schopná udělat a viděli to i kolegyně, to bylo takový jako, že wow, ty jsi mu to řekla. A já jsem si říkala, oh, já jsem mu to řekla, jo, něco v tom smyslu. Tak jsem pochopila, že tohle je to největší, co půst přináší. Samozřejmě, že očista těla je velice důležitá a já doporučuju půst, neříkám, že 40denní, jo, nebo neskákejte rovnýma nohama do dlouhodobých půstů, ale dejte si jeden den, dejte si 3 dny a vyzkoušejte si to, protože už jenom to odpojení vlastně od jídla, odpojení od systému dá člověku obrovský nadhled sám nad sebou. A když to zkrátím, tak potom jsem držela 12denní půst, 16denní půst, pak byl 21denní půst a když jsem držela ten 21denní, tak jsem přišla na to, nebo zjistila, nebo prožila, zvědomila si omezení našeho těla. Měla jsem jednu takovou chvíli, kdy mi bylo opravdu zle,
A já jsem meditovala, sedla jsem do meditace a vlastně mluvila jsem se svým tělem a říkala jsem si, jak to teda jako je. A přišla mi hluboká myšlenka, kterou se můžete dočíst v mnoha knihách, ale když jenom čtete a je to takový jako plochý, že vám to někdo říká někde něco, tak to možná nemá až takovou hodnotu, jako když to prožijete na vlastní kůži a je to opravdu jako na morek. To morku kostí. A to je myšlenka, že můžete přijít o tělo, ale nikdy nemůžete přijít o život. A to je tak obrovská myšlenka, co se týče v rámci svobody. O tom bych mohla mluvit ještě delší a delší dobu a to teď nechci. Jaké to má všechny souvislosti a jak to vlastně působí na lidi, když se nechají ovládat, protože mají strach. To je vlastně konfrontace s vnitřním strachem, je to konfrontace se smrtí. A pokud má člověk vědomí, že život mu nikdo nemůže sebrat, jak by mohl být ovladatelný? To bylo takové největší poznání z 21-denního půstu. A když jsem držela před 2 lety ten 30-denní půst, tak jsem prožila, víte, ono jako musí to být ty dlouhý půsty, protože jako za jeden den se tolik nestane. A možná vzhledem k tomu, že já se vlastně půstu věnuju 10 let, začala jsem s tím 2010, 2011 jsem držela ještě jakože půst, jenom 7 týdenní na rýži a zelenině a ovoci. Tehdy jsem tomuhle říkala půst a pak jsem teprve začala s půsty na vodě. To nejde získat ty poklady takhle jako. To nějak jako člověk musí pro to něco udělat a musí vlastně vykonat. Takže když jsem držela ten 30-denní půst, tak tam vlastně došlo k tomu, že jsem prožila velice hluboké emoční očištění, které v podstatě spočívalo v tom, že jsem mimo jiné odpustila i jednomu člověku, který mi v životě velmi ublížil, a dalším lidem, kteří mi také nějak ublížili. Já jsem si to myslela, že mi ublížili. A odpustila jsem i sama sobě za mnoho a mnoho věcí. A co se ještě stalo, nebo co bylo to opravdu to nejdůležitější, takže jsem si myslela, já jsem byla jako dítě docela bita a myslela jsem si, vlastně jsem pracovala dlouhé roky na tom, že jako musím odpustit svým rodičům. A já jsem při tom 30-denním půstu, tom emočním, hlubokém prožitku pochopila, že já vůbec nejsem v postavení, abych svým rodičům odpouštěla. Že to totiž úplně opačně. A když ještě někdy potkávám lidi, kterým je třeba 40, 50 i víc, a se slzami v očích říkají, já už bych tak moc chtěla odpustit svý matce. A já si říkám, já vám rozumím, ale tudy se tam jako fakt nedostanete. Ale já jsem to taky nevěděla předtím. A to přijetí a to hluboký přijetí a to narovnání všeho, co bylo, narovnání ve mně, víte, ono se jako zvenku nic nestalo a nic, co se stalo kdysi v dětství, tak už se taky nezmění, ale o to nejde. Ta změna se udála u mě a taky se změnily vztahy. Moje maminka už nežije, ale s mým tátou se velmi změnil vztah. A já jsem za to tak šťastná. A tohleto bych přála všem lidem, aby to zažili. Aby vlastně se propojili se svými kořeny, se svojí rodovou silou, se svými rodiči, tak, jak to je. A milovali je takový, jaký jsou, a sami sebe přijali takový, jaký jsou. A protože to byl jenom 30-denní půst, jenom, tak jsem si přála,
držet ještě 40 denní. Já nevím, jestli se mi to povede, protože to není úplně v mých rukách. Pokud to nepůjde, tak ten půst ukončím, ale pokud mi bude dáno, tak jsem plná očekávání, co mi tenhle půst přinese. Možná, že nic, možná už není co přinést, anebo možná budu velmi překvapena, co krásného přinese. A já se na to moc těším a jsem ochotna proto obětovat minimálně to, že tady jste možná viděli za mnou náš krásný ořech, že si letos nedám čerstvý ořechy, tady za mnou naše víno, že si neochutnám letošní víno, hroznové víno a tak dále, co mi třeba lidi říkají, víš, já bych nemohla, protože teď jsou ty čerstvý ořechy a to já, jo. A já si říkám, tyjo, tak letos jíst nebudu a no možná se něco stane a možná je nebudu jíst ani příští rok, možná už nikdy. Ale to je vlastně ta cesta, to je to nelpění. To je to přijetí života, jaké je a rozhodnutí se pro jednu věc. V tom smyslu, že pokud chci držet půst, tak prostě musím počítat s tím, že nějaké věci nebudou a je to v pořádku. A nemůžu se tím trápit. Můžu mít radost z toho, že držím půst a dneska je to 15. den a je mi dobře. Tak to je takové moje poselství zatím pro dnešek. A zkuste si třeba dvakrát v týdnu den bez večeře. A nebo jednou v týdnu celý den půstu. Uvidíte, jaký to na vás bude mít vliv. A díky, že se díváte. Mějte se hezky. Ahoj.